vzpomínáte si ještě na loňské úspěšné tažení našeho klubu Challenge Cupu? Byli jste naším úspěšným hráčem a hledali nás zápas od zápasu. Teď je před námi mnohem těžší výzva. Pohár EHF. Dá příprava vrcholí a my věříme, že jsme připraveni se poprat o postup do dalšího kola. A co vy? Pět společně za svým snem. Nejenom za náš klub, ale i za českou házenou. Na Slavii, i ten nebude potřebovat.